video, dneska to bude se slibím, takže... Jste na to lajkuj rád, ale... Nevím, jestli vám to případ dobrý, ale... Počkej, ne. Ježiši. Ty slepí, že on tady za vás, pojď sem, kuku je nezlobivej. Ale tady, on je tady. A není vidět. Tady jsme jdem to rukou. On není vidět zase. On je tady. Jo, ale... Tak čau, zítra, bye. Bam.